čokoládu, korun, to ne. Nějaké fotky pak pošli, ale to byly kvarty. Máte na YouTube, viděl? Normálně přes mail. Žádný 150 kg, ale mega. Viděl to na YouTube? Ne. Musíš podívat, mám to tady na YouTube. Krásný videjko, krásný. Moje, robila 50. No to vidíte. To už bylo po mě reklamací. Ta už je vylistovaná. Oho, to jsem já dával, to je po té reklamací. Že proto máme moc prázdný. Jak ten dálek se to půjde problém, si proto tam jít. Návrátí to chtěla jenom říct. Na vrchu by vidět ty poloprázdný. To máš jako říkají škola, to na nemyslela jako. Zase se to dobře vozilo. Šest? Kolika byl vypaden? 6, řekni po 6. Takže to ti musím dát. To je modré. To je 200. Máme to komentuješ s tím bleskem. Tak natáčá nebo co? No, to svítí, když je tma. Tak to vlastně ukázat na ten